I would szybka nahoru R. Co tohle? Re, Bčko, Bčko. Rem, I would asi remember, re. Nebo co? Ne, to nebude asi. Re, I would, re. Nebo rem, remind. Jo. I would remind. You. I would remind you. A co tohle za sračku? A again, I would remind you again. Again. Co tohle zase písmeno? To je ta šipka poloviční dolů. That I would remind you again that Enko je epsilon I that you Bčko, Bčko. Must. Must. Ty must, co? Že ty musíš co? You must be. More. Jsi více opatrný. Ka. Špína na klávesnici. There must be more. K, R, F, U, L. Careful. I would remind you again that you must be more careful. I would remind you again that you must be more careful. Já bych ti připomněl znovu, Já bych ti připomenul znovu, že ty musíš být více opatrný, že ty musíš být opatrnější. Já bych ti připomenul znovu, že ty musíš být více opatrný, že ty musíš být opatrnější. Kde to je? Co to je, sakra? To bude si tady ten obve. Obvěl.
Ne. Will, no, will. Vy obviously, mi očividně, mi jasně, zřejmě, mi očividně, evidentně, mi očividně. Don't, že ano, don't, vo. Don't want that. Don't want that old. Fool, že ano, old fool. Si Orlando. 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 Tu. Tu notice. Is that we asi R šipka nahoru, že jo, R that we are se selling. We are selling, že prodáváme selling. Si his, že ano, he. Nebo him, co je. Taký Bčko, him, že reselling him. His. Own. A co to je, tohle se zakliká. Jo, tu Y tady nahoru, takže this, his own. Bude wine, že ano, wine. I would remind you again that you must be more careful. We obviously don't want that old fool Orlando to notice that we are selling him his own wine. Že to jsou nějaký ty piráti, ty šmejdi tam. Ten kapitán Briggs. Ten kapitán Briggs mu. To bude prostě na ten ostrov, pirátský ostrov. Co ty goblini?
se pořád generují ty goblini, to jsou nějaký pirátský goblini. Možná i tady ten obchodník s tím vínem je jakoby pirát. Se tam asi nějak dostal do sklepa, krade mu víno a vazují mu ho zpátky. Prodávám ho zpátky. Nic. Tak, nastavím to zpátky, takhle. Tady to taky zarovnám. Už tady zbývá jenom 2 minuty na té paměťové kartě. To stopnu. Ještě to jednou přečtu tohle. Takže ten text na tomto pergamenu je napsán v runách. Je napsán runami. I would remind you again that you must be more careful. We obviously don't want that old fool Orlando to notice that we are selling him his own wine. Já bych ti připomenul znovu, že ty musíš být více opatrný, že vy musíte být více opatrní. Já bych vám připomenul znovu, že vy musíte být více opatrní. Já bych ti připomenul znovu, že ty musíš být více opatrný. My očividně nechceme, aby si ten starý blázen Orlando všimnul, že my mu prodáváme jeho vlastní víno. Obviously. Zjevně. Jasně. Zřejmě, jasně, zjevně, zcela... Obviously. Zcela zjevně. My zjevně nechceme, my jasně nechceme, aby si ten starý blázen Orlando všimnul, že my mu prodáme jeho vlastní víno. Tak, stopnu to teď, vyměním paměťovou kartu.